Servus a vítejte. Možná si říkáte, proč se Arthas objevuje až teď, když je jeho obličej na krabičce s CDčkem, ale je to jednoduchý. Arthas trpí Arthasovým syndromem, což se projevuje tím, že dělá hloupé věci. A jednoho dne po sprše si sedl na ledový trůn. A chlad ledového trůnu a vlhkost jeho těla způsobili, že na tom trůnu jaksi přimrzl. A teplo, aby ho dostali z toho trůnu, by zničilo ledový trůn. Takže hledali nějakou možnost, jakým způsobem ho prostě dostat z trůnu, aby trůn byl zachován. Naštěstí měli v kuchyni dost fazolí a přirozenou cestou se z trůnu dostal. Na neštěstí ale bohužel od té chvíle je na sedátku ledového trůnu přesně uprostřed velká díra. Ale to už je jiný příběh. Teď se jdeme podívat na to, jak to všechno začalo. Kapitola první. Král Arthas. V hlavním městě Lordaeronu, poblíž ruin bývalých královských zahrad, probíhají Archimondovi páni děsu další plány. Probírají archiv do prdele, já jsem posral už začátek, ty vole. Já to opakovat nebudu, takže znova, jo, to se vytřine. Vítejte u první kapitoly. Král Arthas. V hlavním městě Lordaeronu, poblíž ruin bývalých královských zahrad, probírají Archimondovi páni děsu další plány týkající se pohromy. Jaký pohromy, ty vole, nebylo těch pohrom kurva už dost do prdele, vole. No i když moje hraní je jedna velká pohroma, ale to teď nebudeme rozebírat, OK? Jsou to už měsíce, co jsme naposled slyšeli o lordu Archimondovi. Už jsem unavený, jak sledují ty hnijící nemrtvé. Co tady ještě děláme? Máme zodpovědnost za dohled nad touto zemí, Deteroku. Je to naše práce zůstat zde a zajistit, že pohroma je pro akci připravena. Pravda. Ale měli bychom dostat nějaké rozkazy. Legie byla poražena před mnoha měsíci. Oni to neví? Těžko říct. Čím déle zůstanou u moci, tím víc bude pohroma pod jejich vládou chátrat. Cože? Kdo by mohl? Arthas. Buďte zdraví, páni těsu. Měl bych vám poděkovat, že jste v době mé nepřítomnosti hlídali mé království. Nicméně již vaše služby nebudu dále potřebovat. Princi Arthasi, tato zem patří nám. Pohroma patří legii. Už dávno ne, démone. Tví pánové byli poraženi. Legie je zničena. A vaše smrt bude posledním dílem skládanky. Nikdy. Ještě to neskončilo, člověče. Počkej, ty vole. Nikam nechoď. Já tě můžu zabít rovnou tady a je hotovo. Věděli jsme, že se k nám vrátíš, princi Arthasi. Vrátil jsem se, ale ty mě oslovuj, králi. Konec konců, tohle je moje zem. Nyní musíme ochránit království a vymítit z něj zbytky lidství. Ale můj králi, lidé začali opouštět svoje vesnice. Utíkají k průsmyku. Jestli se jim podaří uprchnout do hor, bude nemožné je vypátrat. Musíme je zabít dřív, než uniknou. Jejich smrt bude vhodnou poctou Ner'zhulovi. No? Zabít lidi? To se mi nelíbí. To se mi prostě při... What? Co to kur... No nic. Tak, máme tady znova hlas Arthase, který je samozřejmě spojený. Jo, já jsem tady. Aha, já jsem tady dole. Co je tohle to nahoře? Proč tady mám? Vycvičit nekro... Gůlové! Dobrý, to znamená, já mám dvě jednotky. Volal jsi? Ne, nevolal. Nemůžeme nechat ty lidi utéct. Počkej, kámo!
Hej vole, neblbněte vole! Koníku! Sejměte ho! A je to v prdeli. Jste prostě banda neschopných kreténů! No, OK, dáme si to znovu, já jsem se snažil jenom... Počkat, já tady... Počkat, jak jsem na tom... Pičo! Ty kráso! Hrobka, nechci hrobku, co je tohleto? Hnus? To stačí udělat jenom... A mám hnus hned, ty vole, ne? Pardon. Nemohl jsem si to odpustit. Tady mi nikdo poroučet nebude. Mluv, hlupáku. Tak tohle mi nescházelo, ale hele, hauzy, vole. Mrazivý smutek hladový. Tak, pojď, kámo. A konečně. Jdem se teda podívat, jak moc... Teď mrazivý smutku. Přesně tak. Ale ličku. Co jsem dostal? Prstýnek, ne, řemínek. Konečně. Nechci žádný řemí. Hej, počkej, ty vole kreténi! Teď mrazivý smutku. Já myslel, že to jsou ty vole jenom... Kdo zas utíká, vole? Hovno, nikdo neutíká. Co to kur... Se stane legend. Jo, aha, počkej, cívka smrti, co to je? Cívka, tak jo, třeba. A na tady toho. Arta si nosí škodu svého otce, jako kdyby si jí zasloužil. Můžeš mě zabít, ale mý bratři tě nikdy nepřestanou pronásledovat. Nemůžu uvěřit, že někdo z vás přežil první čestku. Nevadí. Po dnešku již vaše rozkazy nebudou k ničemu. Co je tohle? Zabije určenou vlastní. Aha, nechci. Bezbožná aura. Co je tohle? Oživit mrtvolu. Jsme na tom. Jsáš prdele, ty vole! Ty vole! Naši bratři potřebují pomoc. Co je zas tohle? Jo, já tady mám tři, jo! Do prdele, tak moment, já to musím restartovat, vole. OK, je potřeba trošku přemýšlet, ale... Nevím, jestli to bude možný vůbec. Tak, tohle zatím necháme, jdeme se podívat. Hele, jdeme cvičit jednotky, vole, mrdat, vole, mám 40 tisíc, ty vole. Co to je tohleto? Určit schromaždiště. K čemu, vole? Moment! Kolik koukneme na to? Pobít lidi. To je pěkně hnusný úkol. Neobjevený úkol. To je taky pěkně hnusný úkol. Každý úkol, který není objeven, je hnusný. Proč je ty vole tohleto? Nesmí uprchnout více než 20... Mrdám, vole. Tak, tady jsou nějaký píčoviny. Tak, hnusy, jdem cvičit hnusy. Jak jsou na tom hnusy? Kolik peněz? Tak se roztoč kolečko hnusu. Ale hovno, pojďte sem. Moment. Ne, pojďte. I když, ne, hovno, vole. Takhle sem. Tak. Co tady? Gůlové. Jasný, dáme je taky sem. Vycvičíme 7 gůlů, tak. Protože nic jiného nemá. Lidé jsou u průšvíku, zastavte je. V klidu, hned se na ně vrhneme, vole. Nebo oni se na ně vrhnou, takže v cajku. Ten koník uprchne, ty vole. Ej, prdeli, vole. Jak jsem na tom? Vesničan uprchlo. Ty to byl kuň, ty vole! Ble, držbu. Tak, jdem se teda podívat, co máme tady. Hej, počkej, tak to že... Co to? Co to je? Smrtonožka. Jo, jasný, proč ne? Tak, tohle nic, tohle, další smrtonožku. Asi píš, ty vole, bude mít smrtonošek spoustu. Tak, tohle nějaký ten a tady nějaká další píčovina. Dobrý. Tak, OK, co zelenej? Tak to zase obchůdeček, vole, co je tohleto zase za píčovinu? Jo, tady, aha. Tak, pojďte, vole. Co je tohleto? Zastavte je, než se dostanu k průsmyku. Jdereš, vole. Tak, OK. Tak, jak jsme na tom?
OK, tak dobrý, dobrý. Tak, máme teda... Mluv, hlupáku! Jdeme teda na první jednotku. Teda na první vesnici. Jak to, že postavte, co to je za píčovinu? Teď mrazivý smutku, udeř! Ty vole! Tady toho. No tak, dělej. Kde? Jo, tamhle jsou modrý, vole, to je v pohodě, to je v cajku. To je v cajku, pojď zničte to, vole, kreténi. Aha, tak to nejde. Ty vole, počkej, kámo. Ty vole, tyč. Kde jste se tam vzali, kreténi? Kde jste se tam, kurva, vzali? Musíš korunu svého otce, jako kdyby si jí zasloužil. Dobrý. Mě zabít, ale mý bratři tě nikdy nepřestanou pronásledovat. Nemůžu uvěřit, že někdo z vás přežil první čistku. Nevadí. Po dnešku již vaše rozkazy nebudou k ničemu. Ty vole, jak to, že... Teď mrazivý smutku. Dobrý. Hej, koníku. Koníku! Smrde! Na něj! Zabijte ho, počkat. To je nějaký paladin zase zasraná. Teď mrazivý smutku. Konec. Jo, tohle nebude úplně jednoduchý. Tohle nebude úplně jednoduchý, ty vole. A jako gůlové, dá se říct, že gůlové můžou být... Můžou být... A zničte tady domeček jeden, domeček druhej, domeček třetí. Jelej, vole, zničte to. Tak, OK, tak, vymlátíme teda tady první, jo, dobrý, vymlátíme teda tady. Postarám se, aby si trpěl. Klidu, vole. Tak. Styčte více si kurve. Jaký zikur, já nepostavím přece to, ne, nebo jo? Mrazivý smutek hladový. Dobrý, hej, co jste vy záčul? Je to jsou na prusku. To je na průzkum. Oni neútočí, ale průzkoumávají. Prohlédnu. Dobrá. No nic, tak asi bude muset... Bude muset nějakým způsobem takhle. Hele, tady jsou další. Zmasakrujte je, než utečou. To je v cajku. To je v cajku. Hele, hlídáme to. Hlídáme to, já bych je mohl... Počkat, co umíš ty, vole? Lepší než... Není to něco v pořádku? OK. Tak, co zkusit? Co zkusit tady těma... Počkat, ne, já to zkusím uložit nejdřív. Zkusíme to doprčit. Jménem krále Lidu. Co umíš? A, počkej, tady rovnou. Co to je, vole, vůbec? Mrazivá zbroj, vytváří štít. Mrazivá exploze. Můžu zkusit. Dobrý. Zmasakrujte je, než utečou. Kdo zas utíká, vole? Jo, tamhle, v pohodě, v cajku. Naše vojska jsou... Klidu, vole! Ano, hned to... Jsem to možná měl uložit přece jenom... Hned se plamen rozhoří. Tak, sud! Jménem krále Lichu. Tak, hudu loutka. Berý, ty vole! Logicky. Vezmeš tu loutku, ty kreténe. Zmasakrujte je, než utečou. Klidu, vole. Naši bratři potřebují jist. Pomoc. Nepotřebujou, oni si poradí. Nechť se ty vole, počkat, kámo. No, co je tohleto? Temný rituál obětuje určenou vesní jednotku. Smrt a rozklad. Co se zůstane v oblasti, bude... To nějak nefunguje. Tak, běžte po nich. Po tomhletom, ne, ty vole, musíte jít, vole, kreténi. Co to, cože to je? Co se zůstane v oblasti, bude zraňováno ze 4% lelelele. Trvá 35 vteřin. Dobrý. Nech se plamen rozhoří. OK. Ty vole, já mám... Do prčic, ty vole, to jsou kreteni! Osudováno. Co to udělalo? A 100% změní manu. Aha, to je jedno, vole. To je jedno.
Nikdy neopustíme Lorda Ronarda si. Nikdy se nevzdáme. Aha. Tak ale bojuj ty vole, kámo. Myslím, co myslím. Moment. Ano, hned to bude. Jménem krále... Tyve, ty jsi měl být mrtvej, ty kreténe, vole, už. Za krále Liličů. Stanu se vašima očima. Okay, kámo, kámo, vydrž, vole. To zní logicky. Pokud mi toho. Ano, počkej, kámo. Aha, já musím tohodle, ty vole. Počkat, tak, spod sem. Co se stane na manu, ne, vole? Do prdele, jdi do hajzlu, jdi do hajzlu, jdi do hajzlu, jdi do hajzlu, jdi do prdele. Jdi do prdele, kreténe! Pojď sem. A vy pojďte sem. Tak, pojď sem. Nemůžeme nechat ty lidi utéct. V klidu, vole, v klidu, oni nám utečou. Nikdo nesmí přežít. Nepřežijou, vole. Kam jste šli? Tam mě pro vás. Co je zas tohle to za srágorů, vole, tady? Za krále ličů. Věštec. Kamo! Zmasakrujte je, než utečou. Ty vole, co to zase kurva, co jsem zase provedl, ty vole. No doufám, že mi dáš něco užitečného a dobrýho, ty smrde. Jestli ne, tak tě zabiju. Neseš ty kreténe, proč umíráš, ty vole, blbečku? Kurva drát, on tady je sám. A do hajzlu, a do hajzlu, a do hajzlu, a do hajzlu. A jsme píči, tak to jsme píči, kámo. Naši bratři potřebují pomoc. Kurva. Ano, hned to bude. Pokud mi to. Ty vole. Ale hovno, tady. Dělej. Dělej, ty vole. No to prdele. Máš nějaký ten? Ty, co se stalo tady? Lepší než nic. Prsten ochrany, pojď sem, blbečku. Mé schopnosti jsou k tvým. Pojď si pro ten prstínek, vole, blázne, bláznivej. Tak. Styčte více ziguratů. Není třeba, vole. Co se zase kurva kde stalo do prdele? V klidu, jo? Takže máme teda tady... On tam... No, to je jedno. Nikdo nesmí přežít. Přesně tak. Ces se před... Doprčit! Nikdo nesmí přežít. Tyve, tohle není dobrý. Ces se před pohromou. Tyve, tohle není dobrý. Nikdo nesmí přežít. Tak to moment, tohle bude muset asi trošku jinak, ty vole, dát. Stíny právě dorazí. Ces se před pohromou. Tyve, co je tohleto? Oživit mrtvolu, vole? Oživuj, vole, kurva. Co se po stínu žádá? Co tohle je? Jsem si. Tak to ne. Jenže já to nemám uložený, že jo? Takže já můžu nahrát akorát tak ty vole dopít. To je super, vole. Takže znova. OK, tak to dáme jinak. Zkusíme to teda ještě jednou. Ještě jednou a lépe. To prdele, vypadni. Tak, jdeme teda sem. Ale hovno, vole. Tady. Pojďme sem, vycvičíme hnusy, jdeme prostě cvičit, to je jednoduchý. Jo, takže. Jdeme prostě cvičit, tak. Tak, tady bude to samý. To znamená... Ne. Je taky ne, tady jdeme cvičit. Jdeme cvičit jedny smrtonožky. Tady jdeme cvičit druhý smrtonožky. Tak. Tady to gůly ještě k tomu. Ještě k tomu dáme gůly, vole. Tak. Dobrá. A tady. Jdeme cvičit. Zastavte je, než no se dostanu k průsmyku. No jo, v klidu, vole, kámo, v klidu. Tak. No, čekal jsem to lehčí, ty vole, s těma paladinama, ty vole, to nebude. Nebude úplně tak jako snadný, vole, kurva. Do prdele. Tak. Takže, tady guly. A co dál máme tady?
A tady máme tyhle ty nekromancery. OK. Tak. No. Takže jak to uděláme? Moment, já jdu, kde mám tyhle ty? Co mám odhalit? Tady. Stanu se neviditelný. Jo, dobrý, tak psajku, vole. Tady ty teda vůbec neútočí. Ani sud nedokážu zničit. Tak jo, vole, kreténi. Tak, já budu potřebovat zničit tohleto. Mám možnost, počkat, co je tohleto? Odhalí... Styčte více Siguratů! Jak ale? Zmasakrujte je, než utečou. Pohodě, oni si tam poradí. Aha, takže oni můžou jenom teda stejně, nebo nemůžou, nejsou to letecký jednotky. Styčte více Siguratů! OK, nebudem se tady zabývat ovečkou. Tak, co pak máme tady? Stanu se neviditelný. Tyhle těch je docela dost, ty vole. Podívám se na to. Styčte více Siguratů. Tady je toho fakt jako hodně, ty vole. Já nemám ale možnost styčit, ty vole. Tohle to, vole. Jakým způsobem? Zastavte je, než se dostanu k průsmyku. Klidu. To je v cajku. Tak, hele, v klídku, jo? V klídku. Tak, hele, máme teda... Jsme na maximu a já můžu ještě zelenýho. I když ten taky... Ten taky asi, ty vole, bude mít problém. No, uvidíme. Já mám tady teda ty... Kde mám ty jednotky dvě, vole, do prdele, jo, tady jsou. Můj zrak je vaší. Dobrá. Zmasakrujte je, než utečou. Tyve, tohle... Naše vojska jsou napadena. Všechno. Podívám se na to. Všechno, pro co jsem bojoval. Právě teď. Stanu se neviditelný. Je pohřbíváno dál a dál. Podívám se na to. Tak se na to podívej. Ty vole, tohle není vůbec dobrý. Hele, pojď třeba sem. Stanu se neviditelný. Tak. A nebo ne. Počkat, jo, pojď sem. Nějakým způsobem. Tak. Co ty, tady máš taky nějaký stíny, nebo ne? Potřebuješ mě? Jo? Očima. Tak, pojď sem. A tady nějaký zelený. Můj zrak je vaši. Pojď sem. Co je tady? Co jsem tady? Znič tři... Co? To je za píčovinu, vole. Moment. Několik skupin, jasný, vystupujte, vypalte jejich vesnice a tábory, jak marné vzdorovat Arthasově zlobě, OK. Znič tři oltáře, strosek, impéria se znovu vynořili paladin. Zničte oltáře tří paladinů, který se zde utábořili. Do prdele, vole. To je jakože pěkně na hovno, vole, tohleto. Lidé jsou u průsmyku, zastavte je. Cajku, vole. Ty vole, on ale... Tak. Pytle, vole. Tak, OK. Tady dáme další hnusy. Počkat, já můžu... Tak. A tak, dobrý. Styčte více Siguratů. Nemůžu, vole, já ne... Nebo ten gul může stavět. Styčte více Siguratů. Nemůže, nebo kdo může stavět? Nemůže stavět asi někdo, vole, no. Takže jsme v prdeli. Styčte více Siguratů. No jo, vole, by se to posral, vole, už to říkáš po 80. ty vole. Nemůžeme nechat ty lidi utéct. Tak, máme teda naplno nastaveno. Jasný.
Jasný, OK, tak kde pak jsou? Hele, jdeme. Jdeme teda první. Tady mi nikdo poroučet nebude. Moment, já to uložím, já to teda nemusím procházet celý znova a znova a znova a znova a znova a znova. Konec. Tak, a zkusíme teda... Hele, zkusíme tady soudek. Znič to. Tak, řemínek obratnosti. Hej, ty blázne. Pojď sem, pojďte sem. Nejsou napadená, já jsem napadená. To je jedno, vole. Tak, hop si tady řemínek. Hej, kámo. Tvá bolest se stane legendou. Tak, pojďme si řemínek obratnosti, vole. A pojď sem, kámo. Konec. Dopí! Ty vás to poseru, vole, zase nějaký vymrdaný, vole. Pardon. Tu píči, vole. No, dík ty, vole, kreteni. Ta si nosíš korunu svého otce. Kurva, vy kreteni! Můžeš mě zabít, ale mý bratři tě nikdy nepřestanou pronásledovat. Nemůžu uvěřit, že někdo z vás přežil první čestku. Nevadí. Po dnešku již vaše rozkazy nebudou k ničemu. Dobře. Tak pojď. Tak pojď, kámo. Jelej, vole. Tak a teď. Ty sračko. Dobrá, co tady to je? Do prdele, kdo je tady? Jaký? Jarin Rukavica. Tak, zničte to tady. Jak jsem na tom. Dobrý, nějaký jsme dostali. Počkat, já potřebuji tady to, vole. Pojďte zničit tohle, vy kreténi. Se tady... Nemůžu styčit zikuraty, vole, protože nemám... Mám nějakou možnost... No, to je jedno, vole. Tak, máme teda všechno v tuhle chvíli pryč. Styčte více zikuratů. Tak, dobrý. Dobrý, tady teda už... Co zase, vole, sklapni. Konečně. Tak, máme teda dalšího, super. Nebo dalšího. Máme nějaký možnosti, co je tohleto? Mana, nepotřebuju... Našlapné miny? Nechci, vole, tak. Mluv, hlupáku. Naši bratři potřebují pomoc. Nepotřebujou držbu. Tak, nabídka, uložit, jasný. Tak, začneme přeukládat. A teď, jak jsme na tom tady? Tyve, tady to je blbý, vole, tak prostě na něj vlítněte, ne, ty vole, do prdele, vole. Máš tam, co je tohleto, černý šíp? No jasný, ty vole, co je tohleto, vysátí. Co je tohleto, naučit se ticho. Vydrž, vole, do prdele, kurva. Cajku. Ty kreténe, pojď sem. Ne. Pojď sem, to píče, vnitru, tamhle, ty vole. Já jsem je měl označení tam ty vole. To nechci. Ne, stůj! Stůjte, zpátky! Zpátky, kurva! Ty vole, teď jsem to posral, vole. Já nechci žádný soucit, vole. I když soucit je jako na... Naše vojska jsou napadená. Vydrž, ty vole. Kdo tam, kurva, zase... Kde blbne, vole? Ty vole, dopít, já jsem nechtěl tyhle ty... Ty ve, kam jdeš, ty blázne? Pojď zpátky, kurva. Ser mě, vole, tak. Tady mi nikdo poroučet nebude. No, tak se neposer z toho, dobrý. Tak, zkusíme teda ještě jednu vesničku. Pojď sem. Ho. Tvá bolest se stane legendou. Ne. Žádný takový, vole, tady žádná, vole. A konečně. Teď
Pojď, mrazivý smutek. Tady žádná... Počkej, tady to je dobrý. Mrazivý smutek hladový. Mluv, hlupáku. Pěkný. Konečně. Pěkný, moc pěkný. Zastavte je, než se dostanu k průsmyku. Pohodě, oni si pora... A, konečně. Neutralizační hůlka. Co neutralizuje? Jen to, vole, srně, cože... Cože dělá? Jednou, vezmem tyhle ty. Se stane legendou. Postarám se, aby si trpěl. Ne, co to kurva je do To je nějaký plošný kouzlo, vole, ne, takovouhle sračku, ty vole. Jsem si strašně zvykl, ty vole, na to, co je tady, to zabije určitě vlastní nemrtvou. 300 životů přidá rytíři, to mě nezajímá. Potřebují pomoc. Jdeš, vole. Doprčit! Tyva, tohle není dobrý, tohle není dobrý, tohle není dobrý, počkej, tady toho. Co to kurva, no, tak to jsem prdeli, co jsem prdeli. To jsem prdeli, co je tady to, oživit mrtvolu. Dělej, oživit mrtvolu, dělej všechny mrtvoly, oživuj. Oživuj! To on má hovno, vole, co je tohleto? Zvyšuje rychlost? No, to je ale jako pasivní to, vole. No tak, zničte ho, kurva. Zapte ho! Zastavte je, než se dostanu k průsmyku. Nedostanou se k průsmyku. Vydrž, kámo, vydrž. Ty vole, no. Kurva, já jsem to posral, do pič. Kde mám manu, tady mám manu. Jdi do hejzlu. Tak, díky, kámo. A teď si tady nějak poraďte, vole. Počkej, ty debile, vole. Ty jsi skoro mrtvej, ty kreténe. Illidane, ty pič. No, naše vojska jsou napadena. Illidane je skoro mrtvej, ty vole. To by šlo. A konečně. Pojď zpátky, blázne. A koukej. Cože? Cože? Koukej tady ty vole něco udělat, vole, prdele. No, tohle nebylo úplně dobrý, tohle nebylo úplně jako vhodný. Tady mi dostali ty vole... Jenže já zase nemám... Ty vole, 22, dobrý, tak jako aspoň budu vytvářet další jednotky, vole. No, tady, dělej. Proč tohle nevytváří do prdele, vole, kreténi? Tak. Dělej. Tak, dobrý. Tyhle jsou cajku. Tak. Tak, jak jsme na tom? Tohle sejměte. Sejmi tohleto, ty vole! Má to něco nebo... Nemá. Ty vole, zase tady ta srágora, vole. Naše vojska jsou napadena. No tak, pojď kámo, pojď kámo. Illidane, teda Illidane, pojď sem. Drž hůl a dělej, pojď sem. Dělej. Kde seš, ty vole? Ty vole, než sem dojede, ty vole, blbec. Jsem mrtvej, vole. Kurva, tady toho máš zničit, ty vole, neser mě. Jak nezranitelnej, vole? Jo, já musím tohodle píči. Hele, kámo, musíš zabít tohodle. Ne. Na tom koni, vole, kde seš, ty kret? To by šlo. Poznáš nekonečné utrpení. Tak pojď, ty srčko. Dělej! Pochválena buď pohroma. Asi pijíš, kámo. Ale poslal jsi to, kámo. Tak pojď, kámo. Tak máme dvě. Máme dvě zničený, ty. Což je super. Klidu, vole. Klidu, vole. Se tyhle nějaký... Ty kreténi, vole! Ty vole, to je prostě v prdeli. Teď mrazivý smutku, budeš! Ty jak to, že mají... Jak to, že mají... To je jedno, vole, jebat, vole, dostanem druhou... Nebo ne dostanem, ale sejmem druhou... Počkat, co máme tady? Použití vychrlý prout neutralizační magické energie. Jebat. Potřebují pomoc. Konečně. Si pijš, to se hodí, ty vole. Tak. Aspoň takhle jako trošku, no. Tak. Nemůžeme nechat ty lidi utéct. A bolest se stane do prdele. Vojska jsou napadena. Ty vole, nechte toho koníka. Kurva, vemte ho! Dobrý. Tak si s nima poraďte. Nechci ani jednoho, vole. Mluv, hlupáku. Kniha síly.
Silný smutek hladový. Paráda, nepotřebujou, vole, sklapni. Sere tohleto, ty vole. Každý, potřebujeme pomoc, poraďte si sami, vole, kurva, mě taky někdo nepomáhá, do prdele, vole. Tak, kde pak jsme? Ale... Starám se, aby si trpěl. Naši bratři potřebují pomoc. Nepotřebujou. Teď mrazivý smutku. Udeř. Udeř a dělej. Tak, hele, proti ovečkám nic nemám, jo? Takže... Styčte více siguratů. Máme? Ty vole, nemám žádný léčení nebo teď něco takovýho. Mi potřeboval, ty vole. No, to je ono. To je ono. Počkat, hele, ovečka. Je naše ovečka. Styčte více siguratů. Má kolem hlavy takový humus, co mají tady ty hnusy. No super, je naše, ty vole. Tak. Tady ale... A do prdele. Tak. Jdou na nás, ty ve kreténi. No možná, že nejdou. Tak kam jdou? Možná, že jdou? A do prdele. A kurva, vole. Tak jdeme na něj. Na toho hlavního. Pojď, sej mi ho. Počkat, temný rituál. Smrt rozkladu. Ne, to je v pohodě, to je v cajku. Dobrý, to by šlo. Dělej. Kdo zas utíká, ty vole? Naše vojska jsou napadená. Zvládáme to nebo nezvládáme? Cajku. Hele, já vezmu tady ty. Sigurátů. A zkusíme to. Nejdřív ale... Když už teda jsme sejmuli, nebo když už jsme sejmuli nějakého velkého hrdinu, tak to zkusíme... Zkusíme tady ty... Ty pičo, tady je taky jinak namrdáno. Co máš ty? Jo, dobrý, v pohodě. Tak jdeme! Pojďme! Tak pojď! Tak pojď, kámo, dělej. Šoupni to tam na něj. A pojďme. Vole. Pojď. Tyhle, co je za starý? Zastavte je, než se dostanu k průsmyku. OK, tak, pojďme. Tyhle, ty jsi měl být mrtvej, ty kreténe, vole. On nám zbyde 3%, ty vole, do píči určitě zas, ty vole. Jako to je vždycky, vole, do prdele, vole. Tyhle, co je tohleto zas do píči? No, no, je jich hodně. Já jich mám málo, vole. Jedem. Naši bratři potřebují pomoc. Dělej. No tak. Dobrý, pojďme. Kurva drát, já tady nejdřív zase. Tak pojďme. Kurva, můžete taky trošku přidražit luku? Co je tohle, vole? Tak pojď, kámo. No prdele, tak to nedám, ty vole, tohle asi nedám. Pojď, ale víš to, kámo. Jak to uděláme? Počkat, ne. Musíme tohodle. No, sice ty vole, počkat. A zvládnem. Dobrý. Sice ty vole. Do prdele, kurva. Ty vole! Nepotřebujou, vole, držbu. Ty vole, zničte tohle, vy kreténi! Jo, počkáte, tady nějaký vypatlanec, vole, zase. Co je zas tohle? Co děláš, prdel, ty vole? Ty vole, kolik ho, kurva, to píči, kolik toho bude ještě, ty vole? Teď už byl mrtvej dávno, vole. Ale tady tam má dvě, tak to rovnou vylepšíme. Co je tohleto? Ticho. A tohle. Jasný. Tak, super. Jak seš na tom dámu? Si píš, hele, pojď si zničit tohle. Kde zás? Jo, tamhle. Pojď, pořád nula, vole. Pojďme. Stíny právě dorazily. Cože? Co se po stínu žádá? Žádá se to, aby... Já to jako nevymyslel, jo, ale... Pardon.
Tak, máme teda hotovo, nebo hotovo. Další teda je dole. 3 z 9. No, super, ty vole. Teď jste mi pomohli, vole. Teď jste přišli, ty vole, pravou chvíli, vole, blázni. Lidé jsou u průsmyku, zastavte je. V klidu, vole. Tohle dáme pryč. Ale pojď sem. Ne, počkej, pojď sem. Tak. A kdo pak tady, cože, co to je, vole? Moment, tak to dáme ještě takhle, vole. Ale já to udělat nechtěl, to jsou prostě nemrtví kreténi, jo, takže proto. Tak, jdeme teda zpátky, já bych řekl, že si to můžu uložit zase. Tak, a jdem teda pár, jak jsme na tom, 36, hele, dej tam pár nekromancerů, dej tam pár gulů. V pohodě, v klidu, vole, to zvládáme, vole. Nula uteklo zatím, takže v cajku. Tak, já to rovnou asi... Co je tohleto? No tak to ne, vole, to ne, kámo. Hej! Zastavte je, než se dostanu k průsmyku. No, oni to nějak zvládnou, vole. Tak. Tady to bude trošku... Co je tohleto? Ne, to jsou zas ty, vole. Tak to je... Počkat, tak to zkusíme. Tady mi nikdo poroučet. Zkusíme takhle. Můžu jít? OK, no. No nic, zkusíme to. Hele, zkusíme to. Tak. Jak jsme na tom? No, ten. V každém případě já to teda jdu zase uložit. A... Jo, jdeme zkusit sem tuhle cestu. Jdeme zkusit tady to městečko vyhladit. To by šlo. OK. Mrazivý smutek hladový. Tak, pojď, kámo. Nečkat moment. Nejdřív ale... Konečně. Nejdřív ale semhle. To by šlo. Tady sejmem tady ty... Vojska jsou napadena. Do prdele. Kurva, koníku! Bolest se stane legendou. Koníku! Mrazivý smutku. Udes! Na koho? Jo, tady konečně. Jsou. Kreténi! Za krále ličů! Hej, oni by měli být zhnusený, ne? Postarám se, aby si trpěl. Takhle dělejte, kreténi. To by šlo. Tak, dobrý, kam jsem chtěl jít? Mrazivý smutek hladový. Semhle. Jasný. Konečně. Jasný, přesně, sem chtěl jít. Tak. Kouknem se... Tyva, to už jsem takhle blízko, jo? No, nevadí. Poznáš nekonečné utrpení. Znič to. Za krále ličů. Znič to. A Benny taky znič. Dobrý. Konečně. Měl inteligence, dělej, vole. Pojď si proto... To by šlo. Dobrý, tak. Super. To je jedno. A jdem to zkusit. Konečně. Nebo zkusit toho paladina? Pa nevím, jak to tady vypadá. A do prdele, ty vole. No tak to je v prdele. Jste kreténi, ne? Jste fakt kreténi, ne? Dobrý. Tak, tohle ale. Nic, vole. Dobrý. Tak. Můžete jít sem, ty vole kreténi, když to po vás asi střílí debilové, vole. Jedno, ono to nějak dopadne. Tak, dělej. To je ono. V klidu, vole. Tak, sejmi královnu, teda královnu čarodějnici. Ne čarodějnici, čarodějku, pardon. Tak, tady teda... To není dobrý. Proč tady ty vole se nevytváří? Kurva do prdele, vytváří se. Ale gulové se nevytváří do prdele, vole. Zastavte je, než se dostanu k průsmyku. OK, jak jsme na tom tady? No to je jedno. Ty kreténe, vole, jdi už do prdele. Já se tady starám o to, aby ty vole do prdele štipně. Ale proč se jim tohle? No, nevím, to je fuk. Nějak to zničíme. Jo, tady jsou, to jsou kreténi, ty vole. To by šlo. Ale ne. Ty vole, můžeš jít do prdele. Tady ten kokot, vole, zase. Tak pojď ty smradé, vole. Mrazivý smutek hladový.
Je hajzle, vole. Ty vedeč, kurva. Ty vole, můžeš ho za... Ne, nemůže, vole, protože je kokot. Takže... Jo, to jsme moc jako početný skupině nezbyli, ty vole. Nevadí, nevadí, nějakým způsobem. 4 z 9, super. Hele, jo, ta paráda, tohle je teda... Nemůžeme nechat ty lidi utéct. Do prdele. No, dobrý. Dobrý, v cajku, v cajku, tak. Vy pojďte zpátky, radši, pojďte zpátky. A já bych to zkusil teďko, já nevím, jestli tyhle ty modrý asi zkusíme. Co je tady to? Jedno, zkusím, ty vole, tady to ale mají taky docela dost, ty vole, kreténi. Tady toho mají taky docela dost, ty vole, kreténi. Tak to nevím, ty vole, ale i když jako máme jich, ty vole, máme jich hodně, vole, takže v cajku. Tak. Styčte více ziguratů. No jo, vole. Styčte více ziguratů. Styčte více ziguratů. Ne, vole, vypadni, na srsi, nechci, vole. Tak. Lidé jsou u průsmyku, zastavte je. Pohodě. Cože, oni jsou tady ty, jsou tady ty prdele. Pojď sem. Pojď sem. Hej, holka, potřebuju tvoji kůzlo. Ticho. Vysaj život, co? No nic no, tak jo. Potřebovat nakrmit. No jo. Někdy jindy. Tak. Uložit, ty vole, docela se daří tady v té misi, ty vole, nevím teda kolik toho bude, nebo jak dlouhý to bude, ale koho to sere, vole. Tak, jdem se podívat. Co kdybych zkusil tohleto? Barikádu. Jebat, vole. Vydrž, kámo. Zastavte je, než se dostanu k průsmyku. Vydrž, kámo, tak. Ale jdeme na to. Jo, mám to. Co to kurva? Tak jo, no. Tak tohle nebylo vhodný zrovna. Ty vole, tady to, ale kurva. Jedem, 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 jedem. Tak pojďte, tak pojďte, tak pojďte, tak pojďte. Tak, co tohleto, ticho. Po dobu 16 sekund. Sypíš, kámo. Jasný, nebudeš kouzit, pičo, vole. Tak, pojď. Tak, pojď další. Jak to, že tenhle kouzí? Neselže, vole, neboj se. Pojď sem, zradče. A poznej hněv svatého světla. Ne, nepoznáš, vole. Tyhle, tady ten... Tyhle, tohle je blbý, tohle je blbý. Tohle je hodně blbý. Do útoku. Vydej rozkazy. Tyhle, to jsou... Tyhle, ta má útoky, ty vole, úplně vohovně, vole. Soucitu se nedočkaj. Poslouchal. No počká, tady ten rytíř, aha, super. Mohla bys, ty vole, ho sejmout, kurva, už. Cíl je nezranitelný. Jak to, že je nezranitelný ten cíl vymrdanej, vole? Nechť má mužka neselže. Jak to, že je nezranitelný ten cíl do prdele, vole? Soucitu se nedočkej. Dobrý, už není nezranitelný píčus, vole. Samozřejmě. Tak, vole, ty smrady. Tak, kdo toho vydří víc, vole, kámo? Ha? Blbečku. Nechť má mužka neselže. 211, 212? No ty pičo, tak to je hovno, vole, kámo. Chopme se příležitosti. Potřebuješ mě? Jasný. Vydej rozkazy. Jak to, že je nezranitelnej? Nechť se jim křičte. Aha, jaký píčus, vole. Tak super. Levo hovně. Ale. Jo, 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 teď už jsi zranitelný, co ty sračko, teď už jsi zranitelný, co ty sračko. Spojenecký hrdin. Ne! Zastavte je. Do píči! Jeníž duše se bude smačit. Tohle není dobrý. Tohle není dobrý. Tohle není dobrý, takže zpátky nahrát a to nebylo dobrý. Tady ty modrý jsou úplně na hovno. Tady ty modrý jsou úplně na hovno.
takže budu muset použít zase fialový. OK, tyhle teda necháme na obranu, nebo na, ne na obranu, na to, aby nešli do lidí. Tak, já zkusím teda poslední, co zkusím dneska, co zase? Bo v této epizodě je... Stryčte více si je... Paladin, nebo prvního paladina. Kdy teda tady je nějaká odbočka k vesnici, ale... No, možná by bylo dobrý, ty vole... No, uvidíme, uvidíme. Konečně. Ale jak jsem řekl, takže... Ty, proč nejdete tu... Mrazivý smutek hladový. Pomoc. Nepotřebují, vole. To by šlo. Mrazivý smutek hladový. No a, tak hladový, jo. Já mám taky hlad, vole, kámo. Utrpení. Vy... Tvá bedný. Bolest. Se stane legendou. Tak, a teďkonc, ty vole, si teda zkusit tuhle tu... Doprčit, ty vole! Co to kurva? A do prdele. Tak, to je super. To je super. To by šlo. To je super. Pochválená pohroma. No tak. Super. Nestřílej po mně, ty vole, kreténe! Teď mrazivý smutku. Udeř. No to jsou tady ty kreténi. Rukavice, co jsem získal. Ještě další tady ten, cože to je? Rukavice ogří síly, no super. No super. Konečné utrpení. Jo, tak něco by tam mohlo být, něco by tam mohlo být, ne? Postarám se, aby si trpěl. No vole. No, nevadí, v každém případě, konečné. Ale máme tady... Ne, nemáme tady možnost cesty... To by šlo. Cesty do téhle vesnice, takže zkusíme... Mrazivý smutek hladový. Já jsem ale docela ty vole, konečné. Přišel o pár... Stryčte více ziguratů. A kurva vole. A kurva vole. Pojďte zpátky. Tak pojď na tohohle toho. Tak pojď kámo. Já musím... Musím tohle. Tak pojď. Pojď. Dělej. Teď. Dobrý. Teď pak máš toho. Kurva, kde máš toho druhého koně vole? Tady máš koně vole. Tak pojď. Tohle, dělej. Tak, super. Ty vole, jdi do prd... Kurva, ty vole, to bylo v... Píču. Hej, jdi už do prdele, ty čuráčku, vole, vypráskanej, vole. Sejměte ho. Už ho, kurva, sejměte, ty vole. To seš, ty kreténe, vyjebanej. Jak to, že tady je další, ty vole? Kolik máš těch konňů, ty kreténe, vole? Léčivý lektvár. Ale to je jenom na toho. I když to asi bude potřebovat taky, ty vole. Do píči, to je kokot, vole. Počkat, co je tohleto? Mini, neutralizační hůlka. Nevím, vole. Tady, vole, ne. Tady. To, že to nefunguje, do píč. Zmrde! Tyhle, to není možný. To není možný, vole. Já si z toho poseru. To je prostě vypíčený kunda, vole, do prdele, vole. Prostě nejde, vole. Jdi do hajzlu. Seru na to, vole, do prdele, vole. Piči. OK, v klidu. Jo, zvládnem to. Tak, co jsem teda ještě měl, tak možná, že já už se sem nedostanu, že jo. Takže já musím přes tuhletu, anebo tímhle, kde mám tady, mám ty dva. Můj a hovno, vole, já se tam nedostanu, ty vole. Já musím spodem. Pohodě, vole, v klidu. Já musím tímhletím... Tady je teda... Počkat, jo, aha, to zase jsou bedný, vole. Takže tímhletím způsobem... Že já bych mohl... Stanu se nevyhýbel. Tohle je... Pohleďte. Je? Pardon. Tohle je jako brod. Takže já bych mohl semhle zkusit s těma zelenejma. A jo, vole. Mé schopnosti jsou k tvým službám. Díky. Jsem ti zamázán. Tak, zkusíme teda tohle. Já si myslím, že ono tohle to bude na další dobu, takže... Tady máme... Bratři potřebují pomoc. Tady máme nějaký město. Už. Ty vole, rovnou ty vole, tady nějakýho vodního elementála, ty vole. No, tak to je super, vole. Co ty máš, kámo? Jasný. Takže,
Pojďme na tohleto. Pojďme na tohleto. Zničte to, ty vole, hned, ty vole, dělejte, ať to po nás nepřílí. Tak, super, super, teď pojďte na tyhle ty. Tak. Nechť se plamen rozhodnout. Tak, jedem. V pohodě, tak, hledí do prdele, kreténe, tak, super. To je explo... Je to, jasný, jasný. Ty vole, ty seš kokot. Tak, pojď, kámo. Nechť se plamen rozhoří. Ty vole, oni do něj střelí všichni, ty vole. Seš mrtvej, blbečku. Tak, pojď, kámo, pojď, kámo. No tak, pojď, vole, pojď, pojď, kámo. Musíme zvládnout tohle, musíme zvládnout a sejmem. No tak, pojď, ne, nejdřív tohle, kámo. Nejdřív tohle, vole. Je dobrý, je dole, super, hele, v klidu, vole. Jseš na tom, kámo. Tak, pojď, vole. Ty pak máš, jo, tady jednotka nějaká. Dobrý, v klidu, sice jsme teda... Ne, jo, v klidu, to jsou tady ty, tak. Zkusíme teda, tohle by mělo být... To je zase tady ten vy, pane, to prdele. Tak, pojď, kámo. Ty ve, kolik jich je do prdele? Aha, já už jsem dva, vole. Ale, kámo. Budeš muset odejít, vole. A tady dáme další jednotky. Kde jsme? Tady. Pojď, kámo. Ty vole, počkej, kámo, počkej. Dělejte, vole. Kurva, dělej, do prdele. Zastavte je, než se dostanu k průsmyku. Do prčic, ty vole, teď tam nemám žádný, vole. Hm, tak to je skvělý, vole. Jo, mám tady, dobrý. Naštěstí, no, nevím, jestli naštěstí. Dělejte, vole. Jak jsme na tom. Dobrý. Jste. Dobrý. Cajku. Tak, pojďte to doničit, vole, ať máme další. Já jsem to měl dřív dát asi vedle, ty vole. Co mám odhalit? Vole, ty pojď taky sem, vole, blázne. V klidu, jo, zničíme teda ještě tuhle. Já vím, ale zničíme. Ty vole, si tady z toho něco vyleze, ty vole, se posadu, vole. Kde jsou? Dobrý, v cajku. Tak, máme hotovo. Nebo další vesnička bude. Ty vole, ty se koukej dá do kupy, ty vole, kámo. No, vole. Co ty vole to odnes, ty vole? Dobrý, takže 5 z 9, ty vole. Super, já si myslím, že dobrý, ty vole. Tohle bude fakt jako paráda. Nechci, vole, sklapni, nevadí. Co děláte tady vy, ty vole, pojďte taky pomoct, ne, do prdele. Ale stihne aspoň jeden vystřelit, ani hovno, vole, jsou to kreténi. Temnota mě provázej. No, tak jo, temnota, vole, vypadí. Tak, co pak máme, hele, pojďte zpátky, nějak se tady usaďte. Tohle, ty vole, bude asi hodně těžký, protože... Jo, to bude těžký. A tohle to... A i když, tohle by možná šlo, jenže... Jako ty modrý já... Nevím, nějak jsem mi nepřišel na chuť. To prdele. Klidu, v cajku. Pojďte. Tak, pojďte, kámo. Tak, pojď, kámo. Dělej. Kde jsou zase? Ty vole... Ale... Tak... Holka... To prdele, ty vole, tak kurva pojďte pomoct, vole. Tak... Dobrý, je po ní. Tak... OK, já si myslím, že... Nějakým způsobem, nevím, jestli to mám rozjetý, nebo jestli to mám rozjetý dobře, nebo špatně, to mi řekněte vy. Vy určitě řekne, že špatně, ale nějakým způsobem jsme to rozjeli. Takže teď je potřeba jenom z toho nějakým způsobem... Počkat, co... Jo, to jsou ty dva, dobrý. Tady mám taky nějaký...
To tohleto. O, to je jedno. Hele, tak počkat, kde je ten nejbližší vojáček? Není, vole. Sečte více ziguratů! Cože? To je jedno, pojďte na něj. Tak. Ale, já už to tady ukončím. Podíváme se zase příště na... Bratři potřebují pomoc. Do prdele. Kurva, kam jste šli? Já tady na toho jednoho. Zastavte je, než se dostanu k průsmyku. Ty, oni teďko jdou na ty, na zelený, vole. Tyhle, tam nebyl jeden, vole. Prdele, vy jste kreténi. Vy jste kreténi. Douhaj zlu. Tak pojď, tak pojď, to musíš zvládnout, čtyři musíte zvládnout. Dobrý, v cajku. Sežere. Paráda. Je dobrý, to bych měl taky začít používat. No nic, v každém případě vrátím sem, uložíme to. A půjdeme se podívat, jestli teda tady s těma něco neudělám, protože všechny mám teda na vesničanu uprchlo jeden. What? Kdo ho pustil? Smradi! No nic, hele, takže teďko s těma zelenýma, já bych mohl vlastně tudy... Ne, nemohl prčit, pardon. Počkat, já to zkusím tou myškou. Takže já bych mohl tudy, takhle, dolů. A tady, takže napadnou vlastně jak ze zhora, tak ze spoda a pomocí fialových, nebo těchto bílých a zelených. Zastavte je, než se dostanu k průsmyku. Ale to až v příští epizodě. Takže, díky moc, že jste se podívali. Zkrátka, díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody, která bude nejspíš, nebo možná už jinou hrou, aby jsme si zase trošku odpočinuli, myslím si, že zvládli jsme toho. Co se týče Warcraftu, tak jsme toho zvládli teďko za posledních pět epizod docela dost, takže možná, že si od Warcraftu odpočinu, ale tím, že teďko je to na dobrý cestě, musel jsem zaklepat, tak bych mohl nějakým způsobem, i díky vám teda, že vás to baví, i díky tomu, že mi dáváte rady, díky tomu, že se mi snažíte poradit, podporovat, abych to zvládl, tak i díky tomu bych to možná mohl dohrát, ale teď možná si dáme nějakou jinou hru. Ale nechci nic slibovat nebo říkat, že bude, nebude Warcraft, takže asi tak. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus.